Zároveň Sergej Lavrov, ministr zahraničí Ruska, tento týden opět potvrdil ty svoje požadavky z roku 2021, podle kterých by do sféry ruského vlivu v Evropě patřilo i Česko. Chtěl by ten návrat k hranicím NATO z roku 1997. Pro diváky Česko vstoupilo až v roce 1999. Co to pro nás znamená? Nakolik to máme brát vážně? Já bych to nebral vážně, ale když jste se ptala o ruské hrozbě, a já jsem vám říkal, že ozbrojený útok by z ruské strany hrozil minimálně na ty pobaltské země, tak hrozba, která nemusí mít zrovna podobu ozbrojeného útoku, ale může mít jiné formy, ta tady je. Víte, já všem, a dokonce i svým stoupencům, příznivcům, kteří stojí na straně Ruska, říkám jednu jednoduchou věc. Vzpomeňte si na noc na 21. srpna 1968. Tehdy nás Rusové, dobře, byl to Sovětský svaz, ale můžeme klidně říci i Rusové, také v noci přepadli malou zemi, která se nebránila. Dobře, já sdílím názor, že asi fyzicky nebyla možná obrana. Ukrajina se brání, je jich 40 milionů a už při vzpomínce na sovětskou okupaci z roku 68, a to je můj hlavní motiv, bychom měli Ukrajinu podporovat. Jsme podle vás v hybridní válce s Ruskem už teď? Prosím? Jestli jsme už teď v hybridní válce s Ruskem? Ale tak to je hra se slovy. Válka buď je, nebo není. A pokud si někdo, řekněme, pouští drony nebo narušuje nějaké komunikační struktury, tak je to samozřejmě nebezpečné, ale říkat tomu válka je přehánění. Vy jste sám zmínil řadu vašich příznivců, kteří stojí na straně Ruska. Jak si to vysvětlujete? No tak tady byla nějaká tradiční rusofilie. Ta byla více než 100 let stará. Přečtěte si Karla Havlíčka Borovského, když se vrátil z Ruska, tak před touto rusofilií varoval. Ale byla tady i vděčnost za osvobození v 45. roce. No a u některých lidí prostě tyto, řekněme, panslavistické instinkty zůstaly. Já to vůbec nekritizuji, já bych si přál demokratické evropské Rusko. Fandil jsem Gorbačovovi, který k tomu do jisté míry směřoval. No ale dneska se Rusko opět vzdaluje Evropě, vzdaluje se i Spojeným státům. A chtělo by to nějakého nového reformátora, jako byl nejenom Gorbačov, ale kdysi dávno Pjotr Stolypin. Někdo, kdo by reformoval Rusko a přivedl ho na, řekněme, typ pluralitní demokracie. Vy už jste zmínil, že vítáte, že tedy nová vláda chce být členem Evropské unie i